S obrovskou chutí vtrhla Slavia v malém derby na hostující Viktorii Žižkov a už po necelých 8 minutách jí zajistila vedení přesná hlavička Pavla Novotného. Série ostřejších zákroků potom trochu přibrzdila fotbalovou krásu. Tu však přivolal zpět další centr zprava a nechytatelný volej Novotného, který dnes prožíval výjimečný střelecký den. Slavia vyhrála 2-0 a vrátila se na první místo ligové tabulky.